Strašně dlouho jsem neviděl dobrý český film a to se teďko nedávno změnilo. Původně jsem byl taxikář. Skupina JJ Filming Crew vydala film s názvem Mafia The City of Gamers a pro mě, jakožto milovníka mafie, je to úžasný. Já miluji filmařinu, miluji tady ty tvorby, miluji prostě filmařinu, sám jsem to chtěl studovat, rád bych to šel studovat na výšku, rád bych se tomu třeba věnoval a tady to je pro mě prostě fascinující snímek, miluju to. Zároveň prostě miluji mafii, to jak to kluci zpracovali, mě neskutečně baví a to jakou do toho dali práci, jak se s tím pohráli je fakt super. Tady mám když tak puštěný stream právě kluků, co teďkon běží, když to natáčím, kde ty si klepu rukama jak blázen. Tady to je Kuba Hlaváček, to je hlavní producent toho filmu, zastával spoustu jiných funkcí, režisér, prostě producent, střiháč, zvukař, myslím, však fakt jako zastával, má na tom velkou práci, velký podíl, hrál taky hlavní roli Tommyho Angela. Tady to je Ondřej Krupka, který hrál Paulího a taky zastával spoustu různých funkcí ve štábu, taky prostě audio hlavně dělal, co jsem slyšel teďko na streamu. Takže kluci do toho dali spoustu práce, tady máte prostě všechny Instagramy, běžte se podívat, běžte je sledovat a třeba se dozvíte i nějaký zajímavý informace, třeba ze zákulisí, jako já, což jsem viděl, tak ze zákulisí, jako bylo to fakt hustý, bylo to fakt super. Jak jsem říkal, film vyšel 3.3., což je teďkon už 9 dní od vydání, ten den, co teďkon natáčím. A za těch 9 dní ten film získal neskutečných 200 000 zhlídnutí. Proto kluci dělají prostě stream děkovnej za těch 200 000, protože to nečekali. A já to klukům strašně přeju, protože to je úžasný film. Je to bomba, žeru to, pustím si toho znova. Co se týče zpracování, je to prostě film nejen dělaný ze scének, jakože z cutscén z té hry. Kluci do toho dali i ten gameplay a ten sfilmovali. Není to prostě, že vzali prostě nějaký ty 2 hodiny cutscén, nebo jak dlouho ty cutscény mají a sfilmovali je, ale sfilmovali i ten gameplay. Někde si to zjednodušili, což chápu, protože prostě třeba sehnat na ty prostory nebo rozpočet není úplně vždycky možný. Takže prostě některé věci přeskočily, jako ty fakt velký přestřelky, nebo prostě do toho ty věci nechtěli tahat, nevím, z jakého důvodu to neudělali. Každopádně si tím ulehčili tu práci, ale tomu filmu to nic nevzalo, takže si myslím, že jako super, jako je zbytečný prostě ten film prodlužovat třeba o půl hodiny, aby tam dali ty 2-3 větší střílečky, které prostě vynechali, Takže to za mě problém není. Taky do toho kluci dali spousta svýho humoru, což je bomba, jakože natáčelo se to jak to mám říct, aby mi to YouTube jako nedal za uši, pro YouTubeový kamarády za doby, kdy vládla nemoc, nesoucí název, stejnojmenný název výborného mexického pivečka, španělského asi pivečka, nevím. Prostě v tom období, v roce 2021, takže tam jsou nějaký narážky a joky na to, ale později už ty jako joky spíš vynechali, jenom jako nějaký prostě věci, které si přetvořili, z Dona Salieriho je do Vávra, z Morela je Blackman, Blackmana mimochodem hraje Petr Brunner, myslím si, že si střihnul pěknou roli a že se do ní docela hodil, zahrál se tam taky třeba Pavlis Vacek, nebo na konci vlastně Tomáš Piller a Vojta. Ty si střihli zase Vitu a Joea, který přišli zabít starého Tommyho Angela, ale to vám nebudu říkat tady v tom videu, nebudu vám spoilerovat, běžte si to prostě sakra pustit. Prostě běžte si to pustit, puste si to na 10 monitorech z 10 různých účtů a dejte sakra klukům tu podporu, protože já si strašně přeju, aby z toho videa, nebo z toho filmu a z nějakých dalších sponzorů podpor vydělali co nejvíc peněz, aby mohli natočit sakra 2. Já to klukům strašně přeju, doufám, že bude 2. Pokud to sleduje někdo z JJ Filming Crew,
kdyby bylo nějaký volný místo, nějaký role, třeba do té dvojky, nebo mluvili jste na streamu o Czech Kongu, rád si stříhnu nějakou klidně menší roli. Pro mě to byl splněný sen. Mladého chlapce, který směl být filmařem a tak se stal youtuberem, protože ho nevzali na filmařskou školu. Třeba Marty, koukněte se na mě, já jsem prostě Marty. Každopádně bych se vrátil k tomu, co jsem tady řešil. Protože se to odehrávalo nebo točilo v té době, v jaký se to točilo, a ten časoprostor, ve kterém se to odehrává, je 2021 až 2023, tak tam jsou určitý narážky na tu dobu, nějaký vtípky, jo. A ty jako bavili sice už dneska někomu přijdou třeba outdated, mně ne, prostě se to odehrávalo v té době. To je jako kdybyste odsoudili, že v Kingdom Come je prostě narážka, já nevím, na nějakou prostě tu dobovou věc, jo, na rytíře, který dneska už nejsou, jo. Nechtěli udělat přesnou kopírku prostě příběhu, ale trochu si to změnili ten scénář, mně se to líbí, že prostě ze Salieriho je Vávra, jo, a z Mafie je vlastně vývojářský studio. Líbí se mi to, je to hlavně teda na začátku, od té první hodiny už tam ty joky jsou skoro minimálně a od té druhé už to nejsou snad vůbec. Kromě toho, že prostě místo doutníků prostě pašujou roušky a vakcíny. Ale je to úžasný, miluju to, je to boží. Ty vtípky, ta atmosféra, já jsem tu hru hrál, jo, já prostě vím, jak to skončí, mám to nasledovaný, mám to nahraný, mám to tady v Kedlumě, vím to od začátku až do konce naspamět, jak to prostě skončí, ale já jsem stejně hlavně ten konec, já jsem byl napjatý, já jsem čekal, jak to skončí, když jsem to věděl, já jsem čekal, jak to dopadne, jak to prostě kluci udělali. Já jsem u toho seděl takhle, prostě jsem se na to klepal, jak to prostě skončí. Bylo to boží, ta atmosféra, co do toho, jako co z toho kluci udělali, prostě čekal jsem, jak to poběží, jak bude ten průběh prostě toho konce, jak bude průběh. Já jsem poslední 2 hodiny strávil prostě v totální atmosféře, já jsem byl úplně napjatý. Úplně načatá. Já jsem prostě čekal, jak padne to nejslavnější, co všichni znají. Přátelství je sračka. Tak na to jsem čekal celý 4 hodiny a 12 minut a prostě to tam padlo a já jsem byl jako, že já to nedokážu jinak líp popsat, běžte si to pustit, ať to pochopíte. Musím říct, že tady pan Krupka zahrál roli Paulího fakt skvěle. Jakože všichni zahráli své role úžasně, ale tady pan Ondra se do té role hodí z jednoho velikánského důvodu. On má prostě hlas strašně podobný Petrovi Rychlýmu, takže ty hlášky zněly, jak kdyby to daboval Petr Rychlej, jak kdyby to hrál Petr Rychlej, ale nehrál. Ten hlas tomu dal ještě tu větší důvěryhodnost a tu další jako loupku. Buongiorno, Vincenzo. Čau, Paulí. Vlastnoručně těm hovadům rozstřílím prdel na sračky. Já mám z toho usilí, se na to vzpomenu normálně, teď si tady chlupy na rukách, na nohách a i na teď hnedka tam luskni ten like, dej ten odběr, nezapomeň na zvoneček, aby ti přišlo oznámení na příští videjko a napiš mi třeba nějaký krásný komentář, aby si podpořil můj algoritmus a YouTube si mě všiml a mě zároveň tvoje zpětná vazba pomůže v tvorbě příštích videí, z čeho se můžu poučit, co mám udělat líp, co mám udělat jinak, rád si poslechnu vaše rady nebo třeba nápady na další video. Takže já vám děkuju a teď se vrhneme zpátky tomu filmu, který tady ty hoši vytvořili. Jsem zvědavý, co kluci vymyslejí za další projekty, ale jsem natěšený na to, jo. Těším se jak blázen. Každopádně teda chlapcům držím palce, budu se těšit na další jejich projekty, na další filmy a do té doby si budu pouštět Mafia, City of Gamers pořád dokola. Běžte na Instagramy kluků, běžte na jejich YouTube kanál, puste si ten film, dejte mi odběr, dejte jim like. Já už nebudu plýtvat vaším časem a nebudu vás zdržovat od toho, abyste si mohli pustit ten skvostný film a rozloučím se s váma, takže zatím se mějte, užijte si film, puste si ho 100krát a já se s vámi loučím, vidíme se u dalšího videjka, snad to bude brzo a zatím čauko. Já jsem teďkon šel jenom klukům napsat na stream ještě, že jim jednou děkuju za to, že mi dali to povolení použít ty jejich záběry. To mě chtějí fakt poslat to video. Takže tímhle zdravím kluky. Doufám, že jsem neřekl nějakou blbost v tomhle videu. Všechny ty chvály, co jsem řekl, myslím upřímně, není to, že bych vám chtěl dát do prdele, ale prostě ten film fakt miluju.
Já doufám, že jsem řekl všechno správně, že jsem neřekl žádnou blbost a že se vám video líbilo. Ne, fakt jako díky moc. Vážím si toho, že jste tuhle práci udělali, vážím si toho, že jsem mohl použít vaše záběry a doufám, že s váma se vidím u dalšího videjka. Tak jo, čau.